Čau, já jsem Nechra a v dnešním videu máme takový malý zase vlog, a teda random vlog, ale v pokoji, a chci vám jen oznámit, že ještě dnes bude možná hra Minecraft, budeme hrát Minecraft, teda ne Minecraft, Farming Simulator, přestavte foťáček na mým PC, protože Bandicam mě selhal, takže budeme mít takový trošku jinou kvalitu než v prvním díle. Takže se máte ještě dneska na co těšit, takže prosím přijďte na video se pak podívat, což nemusíte ani přicházet, protože se dá to stejně za týden, tam bude 50 lidnutí zase možná, takže se s vámi asi pro toto video loučím, jen abyste věděli, že ještě dnes bude Farming Simulator 2013, takže já se s vámi loučím a